Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. A dneska nás čeká červnový Gold Break. A otevřeme si Upper Deck Series 2 2021-2022 hobby. Je tu spolu se mnou náš admin David Čerámek. Ahoj. Využil jsem jeho návštěvy, takže to nebudu rozbulovat sám. A dneska tu nemáme takové to klasické povídání, když se na mě koukáte, jak sedím v kanceláři. Je tady dosti vedro, takže byste koukali, jak se potím akorát. A navíc vlastně jsem otvíral Series 2 nedávno, takže tam najdete veškerý popis toho, vlastně, jak ta série vypadá, co se tam dá najít. A je to, už to znáte většinou, jo, budeme mít 6 Young Guns, to je asi to nejzajímavější. A co mě zaujalo, tak v každém balíčku by měl být nějaký hit. No, nebudu to dál zdržovat a mrkneme se na to. Ty zajímavá jména na Young Guns jsou samozřejmě z Detroitu, Moose Sider a Lucas Raymond. Může tam být Caulfield na Canvas, Young Guns Canvas. Ještě bych doplnil Quintona Byfielda z Los Angeles, to je velice zajímavý hráč. A Cole Sillinger, to jsme vytáhli vlastně my. No, ty jména se můžou ukázat časem, takže všem hodně štěstí. Mělo by se podařit i něco zajímavější, jo. Tak se do toho pustíme. Tak se do toho pustím, jak se rozbalují ty balíčky. Dobře, paráda. Základ úspěchu. Buď už ses naučil, nebo to jinak balej. To si nemyslím. Tak, Bowen Byram, Ilya Libushkin, Chris Driedger, Rocco Grimaldi a první Young Guns a je to Hendrik Slapier. O tom jsi mi vlastně říkal, že by tu měl být nějaký zajímavý nováček. Jo, my jsme vlastně vytáhli tu clearcutku a ten hráč nemusí být vůbec špatný. Není úplně ještě profláklé to jméno, ale třeba do budoucna. Conor Sheary, Jegor Šarangovič a Quinn Hughes. Tak se musím zvyknout, že rozbaluju na kameru, když je to Gold Break. Už mám byl zvyklý si to před rozbalit dopředu. Tak já počkám. Počkej. A tady máme High Moore, Matt Murray, Joe Pavelsky, Jonathan Quick a tady to vypadá na první kanvasku a je to pro New York Rangers Artem Panarin. Vypadají kanvasky letos, Point, Hintz a Ovečkin. Ještě se tak dobře rozbalují, když musím na kameru. Nick Cousins, Chris Letang. A tady máme parádu, wow, pro Pittsburgh Penguins. NHL Passages, jestli to čtu dobře, a Sidney Crosby, tak wow. To je nádhera. No a už jsem to zaregistroval vícekrát, že s takovýma kartama bývá další hit v tom balíčku. Aha. Tak to jsem úplně zazděl, Quintona Byfielda, wow, tak to je balíček. Takže gratulace i jak Pittsburghu, to si myslím, že jako hlavní hit toho boxu. Tak no, Los Angeles. Byfield, tak to je bomba. Za mě jako je to možná třetí nejlepší jméno na Young Guns z tohoto ročníku, aspoň zatím se mi tak jeví. Tak to je super. Ještě Michael McLeod, Wayne Simmons a Maxime Comtois. Tak už teď to můžeme označit za velice dobrý box. To je super. Jen ten Crosby, zrovna jsme se bavili s Davem, že to Passages přitom, kdy ten hráč je v jednom manšaftu, je takový zvláštní, ale zase jako chápeme, že tam chtějí mít Crosbyho. Ty nejlepší karta hráče, je, no. Karta je to krásná. Jo, provedení jako luxusní bych řekl, no, to je paráda. Právě jsme se zmínili, že by tam mohl být třeba jako i grecký, vlastně, že by byl Edmonton, Los Angeles, St. Louis a Rangers, to by byla luxusní bomba, karta. No. Sorokin, Niederreiter, Texier a máme tu a první OPG update, a je to Zach Parise za New York Islanders, Colton Parayko, Tanev, Villardy a Balcers. Tak, my jsme si asi vystřílili ty hlavní hity. Ještě by tam mohl být třeba jersey karta Zigrase nebo něco takového. A teď nevím, jak to tam, jo, to by ještě mohlo být, vlastně tohle je ten jeden hit navíc, jedna ta, jak kdyby wildcard, nebo jak oni to označují, si myslíme, že jsme vybrali dobrého divočáka. Že by tam měla být Fluorescence, Rocky Materials, nebo teď si nespomenu tu třetí variantu, ale ještě jedna nějaká taková karta by tam měla být. Mm-hmm. Tak možná clearcutka. Tak uvidíme. Henry Hockey Harry,
Dustin Brown, Andrew Mangiapane a další OPG update, tentokrát retro, je to Sam Reinhardt pro Floridu. Connor Brown, John Klingberg, Anže Kopitar a Brock Nelson. No zatím mě ta dvojka tato hodně překvapuje, co jsme otevřeli mi. A jde o to, i ty řadové karty jsou prostě úplně v jiném stavu než ty za poslední dva roky. Takže Ryan O'Reilly, možná i tři, protože 19-20 tam měli zase problém s těmi jmény, že netrefili kdyby do těch políček, tam bylo černě natištěné. Stastny, Hayden Flery a máme tu první UD Portraits Rookies a je to pro San Jose Lane Pedersen. San Jose, Shattenkirk, Duchesne, Ekblad a Burakovsky. Portréty oproti loňskému šílenému designu šly docela asi nahoru, ale zase to na mě působí trošku morbidně, ty fotky. Jo, by to bylo až takhle. Tak vystřížené Sparty. To jsem nepomyslel, no. Teď mi to určitě zkazil, jsem se radoval, že nemusím sbírat ty loňský. Tak, Alexander Romanov, Richard Rakel, Casey Mittelstadt, Connor Hlibak a další Young Guns pro Floridu Panthers tentokrát a je to Grigory Denisenko. To by mohlo být taky zajímavé jméno. Tak má Mark Stone, Kevin Fiala a Kyler Yamamoto. Tak, Drake Batterson, Mike Reilly, Travis Hemanek, Anthony Manta a máme update a je to Marky Ruky update retro a je to Vladimír Tkačev. Pro Los Angeles další karta, Johan Larsson, medně je to a Mikael Granlund. Jinak ještě k tomu stavu, jako my to tady sice kvitujeme, že to je super zlepšení, ale ve výsledku takhle by to vlastně mělo vypadat. Takže konečně se aprili vrátil nějakým standardům, které jako můžeme považovat, že to já takhle by to mělo být. Já jsem rád za to, že s tím něco dělají, že jo, to jo, určitě, ne, jako řadovkama. Nechci to nějak jako zhazovat, je to určitě perfektní, ale víceméně se vrátili k tomu, jak bychom si to vlastně představovali. Ale určitě super, jako taky z toho mám radost. Tak, Dylan Duby, Anthony Duclair, Zach Aston Reese, Mike Smith a tady máme Dazzlers a je to Clayton Keller pro Arizonu. Pěkná karta. Jsem rád, že se Dazzlersky vrátili po loňské premiéře, moc pěkné karty. Jordan Cairo, Neil Pionk a Jordan Eberle, Kraken. Takže jak jsem nějak zvítal o to Eberle, tak přemýšlím, že tady mám odloženou tuto a to bude asi z jedničky. Jo, je to z jedničky, takže má kartu v obou dvou těch. Zajímavé. V obou dvou sériích, což je nebývá často, ale je to právě asi kvůli tomu světlu. Kvůli Krakenu, no. Kučerov, Obe, Kubel, Gavrikov a Young Guns je pro Vegas Golden Knights Jake Lesichin. Mám štěstí na taková ruská jména. A tak co si nepamatuješ z toho? Karty se Lesichina? Ne. Nevím, jestli jsou právě do rodiny, ale myslím obránce. To mě neříkám. Gegensos, Antanasiu, Lindholm a Provorov. Tak už máme čtyři, ne? Takže ještě dvě by měly být. No, mohla by být nějaká kanvaska. Jedna francouzská verze by mohla být, což může být taky samozřejmě Young Guns. Casey Sizikes, John Leonard, Filip Hronek a nebude to Young Guns, je to Ryan Strom, Variante Francaise. To jsem jednou zkusil říct sám, než jsem pohořel, jsem to pak možná i vystřílil. Ale, Mitch Marner, Valery Nichushkin, Kyle Connor a Nick Paul. Ryana Stroma jsem měl rád u nás, no. Jsem rád, že se rozehrál v tom Rangers. Rangers mu to svědčí víc, ale i u nás, mě se jeho výkony líbily, no, bych si ho klidně nechal. Tak, myslím, že mám tady silnější kartu. A Zigres. Podařila ta ruky materiál. Artur Lekkonen, Kevin Rooney, Janeku Okanen. Myslím, že to takhle. 13. Tak to není Zigres. A je to Jan Jeník pro Arizonu. Tak to je příjemné.
že ten, kdo trochu, vlastně když tady v této sérii někdo na Arizonu si stěžovat nemůže, protože tam může být jaký jiný, tak vejmelka na Engan, takže Arizona není. Přijde mi, že ta jersey je taková trošku jakoby špinavá na to, že to bude určitě z photoshoot, tak nevím co, Jan Jeník vyváděl. Je to Jeník, od puku to asi nebude. Zjíbaný dělat Pastrňák, tak třeba tam po sobě střílil. Kdyby to byl vejmelka, tak chápu, že si na něho chtěli vystřelit. To je příjemné, ale Jeník. To je fajn, to je pěkná trefa. Tak, Travis Sanheim. Christian Fischer, Filip Chytil, Scott Lawton a na kanvasce Alex DeBrincat. Ráda. Chicago. Patrick Laine, Jake Gardiner a Carey Price. Pěkný záběr. Stejno, na to minule koukal, jestli to není nějaká variace. Vypadá hezky ta výstroj, no, to super. Tak. Jamie Oleksiak, Connor Clifton, Checklist, Kucherov, Ovečkin, Brandon Sutter a Marky Rocky update je se Ilonen pro Montreal, Cruz, Wallström a Couturier. Je to super, že v každém balíčku je nějaká lepší karta. A ta dvojka je vlastně zajímavá tím, že tam můžou být ty roky materiály, ty updaty, vlastně i Zigrase a podobně, Fluorescence tam je, myslím. Zigras vyšel podle mě normální koupíči. Jo, ten vyšel, pardon. Ten tady nebude. Ten tady ne. Tak, Alec Martinez, promiň, že tě opravuju teda, ale... Já už jsem si zvukl. Kelvin Dehan. Ty tam bude Zigres na úplně. Andrej Svečníkov ze Kessien a je to Jona Gadžovič. Gadžo. Je to Gadžo. Není to Zigres, je to Gadžo. Robert Thomas, Viktor Olofsson a Connor Murphy. Radek Faxa, Kristof Tanev, Matthew Barzl, Mikael Rasmussen a kanvaska Jakub Vrána pro Detroit. To je paráda. Hezká karta. Detroit asi ještě nic neměl, tak to je taky fajn. Bester, White Cloud a Killer. To je nějaký ten jeden z těch dvou nováčků na exkluzivce určitě. No, to bychom asi museli vytáhnout jiný box. Tak, TJ Oshie, Jake Muzzin, Jared Anderson Dolan a další kanvaska je to Chris Drieger, Seattle Kraken. Hamels Lindholm, Colin Miller, Nikolaj Ehlers a Anthony Beauvillier. Joel Eriksonek. Eriksonek. Barabanov, Jesper Fast a... Moritz Seider. Tak to je fajn. Tak to je super. My jsme měli Raymonda a tady je Seider, takže gratulace tomu, kdo... Taková nálepka, že zatím nebyla Young Guns, doma Detroit. Myslím, fajn karta. Orlo, Michejev, Vatrano a Pacioretty. Není to Zigres sice, ale fajn. Budeš o tom tak dlouho mluvit, že to tam nějak narafíče. Nějakýho tady mám. To bude vidět ten střih. Sam Steele, Dante Fabro, Owen Tippett a máme tu, teď mi to vypadlo, Unroll, Superstar, Mason McTavish, to je taky jakoby rukýr, to je fajn. Vzhůru nohama Igor Šestěrkin, Tyler Bertucci, Patrick Maroon a Evgeni Malkin. Tak, malinko se blížíme do konce, Korpisalo. Armia, Taylor Hall, Patrick Kane a portrét je Moritz Seider. Další náplast pro Detroit. Hezky, se to Detroitu nakonec rozjíždí. Krásný portrét. A závěr patří mistrům. Heitan, Stahl a Tyrevainen. Ještě pořád dvě Young Guns vám dluží, že? Na prdek. Tak pojďme. A máme tam toho Byfielda, to už asi jsme chtěli moc. Alex Pietrangelo, Phil Kessel, Tyson Berry a tady máme Young Guns, o které jsem mluvil, a je to Gregory Hoffman.
A za ním ještě nějaká paráda. Hezky, tak to je bomba. To je hodně super karta. Fluorescence v limitu 39,50 a je to Jeremy Swayman no, pro Boston Bruins. Paralelní varianta. Tak to je jako bomba, no. To je nádherná karta. To je. Takže gratulace Bostonu, to je. Když to ještě jako přidáme k tomu Crosbymu, tak no. Jedeme teda hodně dobře. To je super, to je nádhera. Tenhle box bych se nebal o ty hry. To bych taky bral jako soukromý boxík. Erik Karlsson, Karlsson, Samgane a Robin Lehner. No, paráda. Tak ten Swayman, to si myslím, že bude hodně zajímavá karta. I z finančního hlediska. Nathan MacKinnon, Steven Stamkos, Esa Lindell a poslední Janga za hezký, takže Arizona a Jan Jeník. Moc pěkný. Tohle je jako parádní box, teď se zlobím na sebe, že jsem ho neotevřel v rámci těch, co jsme otvírali pro Absolut, ale tohle je taky skvělý. Na druhou stranu pro Goldbreak takový box, odměna. Paráda. Zajcev, Björkstad, Jordan a Karlo, takže hlavně to je týmově pestrý, což je když super. Když má více týmu. Když teďka Arizona jako zase vybrala. Ale jsou tam i silnější týmy samozřejmě, ale je to fajn. Těch hitů je víc. Vincent Troušek, Damon Severson, Jason Speca, Ryan Getzlaff a na UPG Update Blue Border Alex Nedělkovič, další Detroiták. Pěkně. Kirby Deck, Brady Shea a Leon Dreisaitl. Tak a poslední balíček dnešního breaku. Ilja Samsonov, Marko Skandela, Ivan Barbašev, Jonas Brodén a máme tu druhou honor roll, která by měla být a je to Jake Neighbors pro St. Louis Blues. Tak, kde pak máš tady? A checklist Dreisaitl MacKinnon, teď si vybavuju, že tam budou, že tam druhý checklist. Já jsem řeknu, jestli budeme mít nějaký dvakrát, že bychom to poslali. A případně se domluvím s těma lidma. Nebudu to asi úplně losovat. Myslím, že těch checklistů časem bude hodně. Matt Dumba a Tyler Moutey. No a tak paráda. Podle mě úplně superový box. A když to zhrnu, vlastně my jsme otvírali dva, které byly super. Tady ten je možná nejlepší z nich, i když my jsme měli vlastně Young Guns Canvas dvakrát. Francouzsku a Young Guns a Clear Cutku. Takže vždycky jako super. No. Máme vlastně dvě ze tří boxů. A ten Swayman je teda luxus. A Swayman je jako za mě karta boxu. No. Jakože nevím, když je to materiál. No, jak jsi to říkal, tak to úplně nesedí. Ale no. Tam byly dvě, nebo vlastně wildcard a pak dvě různé varianty, takže určitě to bude v tom prvním videu lépe popsané. Ale my se určitě nezlobíme a jsem rád, že se dostalo na hodně týmu. Gratulace všem, doufám, že vám to udělalo radost. A my si dáme soutěžní otázku, kdy vlastně pod každým videem můžete soutěžit o box. Tento měsíc teprve rozhodujeme, jestli to bude jeden hobby box a dvě plechovky nebo tři blástry. A tím, že máme poslední den, máte pak ještě 10 dní v dalším měsíci, kdy můžete zpětně typovat na videa vlastně v červnu, kterých bylo teďka méně. A soutěžní otázka je, a tím, že otvíráme teďka novou sérii, kde je poprvé vlastně Seattle Krakens, takže jsme losovali mezi 32 účastníků, což vás se dostalo zase na více z vás. A myslím, že už jsem se jednou ptal, můžeme si to zopakovat. Jestli byste byli raději, kdybychom otvírali teďka tyhle nové boxy, kde bude už 32 týmů, nebo budete radši, když budu hledat nějaký starší, zajímavější boxy, které se tolik neotvírají, ale je tam to riziko, že těch týmů bude méně, jo, méně jak 30, jo, pokud půjdeme do něčeho staršího. Tak dejte vědět v komentáři, co byste raději. Jo, zase třeba series teďka byly super, ale uvidíte je všude, těch karet bude hodně, takže jsem vždycky Goldbreak bral, takže je to taková specialitka, snažil jsem se tam najít něco zajímavějšího. Nicméně přes prázdniny, jak už jsem říkal, v Showtel bude ten provoz na YouTube malinko slabší, než by jsem nedělal další pořady, ale vzhledem i k teplotám je tady dosti teplo a špatně se natáčí. A vzhledem tomu, že jsou prázdniny, tak ten program bude malinko slabší a i ty boxy do těch goalbreaků budou, já nevím,
napadají mi OPG třeba nové nebo tak, což není jako špatný box, ale je to cenově dostupnější box, takže na ty prázdniny bych vzal dva takové levnější a pak si v září dáme nějaké překvapení, něco lepšího. The Cup třeba. Jo, nemůžeš to hnedka prozradit. Tak jo, to je do mě vše, děkuji Divovi, že mi pomohl to otevřít, takhle hezky. Musel jsem se obětovat. No. A budu se na vás těšit u dalších videí, mějte se fajn, ahoj. Díky za pozornost, ahoj. We'll be right back.